úrovně. Lopatky k sobě. A nesedej si tak dozadu. Zkus si dosedat kousek víc dopředu. Tak, a jedem u toho. Super, tak je to dobrý, jo? Neumíráme, jedem. Až za domeček, jo? Začal si klusat až za ním, tak až za domečkem. To by vám šlo brzdit, co? No, tak zase změní směr a budem cválat. Slzička se nedělá v rohu, jo? V rohu se nedělá nic. Co, jakýkoliv povel se ti řekne, tak musíš dojet na stěnu a teprve tam ho děláš, jo? Tak, ale pobízej trošku. Tak. U dveří na klušem a v rohu zkusíš nacválat, jo? To znamená, před rohem, tak 3-4 kroky před rohem si sedneš a budeš pobízet. Jo, klidně přidej i ten bičík a říkej hop. Jo, ať o tobě ví. A tak jedem trošku, ať ví, že se bude něco dít, jo, ať tam neumírá. Tak, jedem. Teď, obízej, jedem trošku. Tak. A klus. Šup, teď, už klušem. Pozdě. Tak, sedím. A hop. A bičík. Vůbec se pobízíš, čověče, co tam děláš? Jdem předklánět. Tak se zpátky srovnej do klusu, srovnej se. Nejdřív se srovnej. Srovnej se. Ona se srovná, musíš nejdřív ty klusat hezky. Ty se strašně nahrbila a předklonila. Narovnej sebe, jako byla se srovná. Ruce dolů. Netahej až tolik vysoko, jo? To už je moc. Polož si je, když tak na kohoutek, který nemá. Tak. Super. Ale trošku jedem. Přijdi, ať kluše rychle. Ať kluše rychlejc. Tak, jedem. A v rohu nacválej. V rohu, hop, plas šibičem. Šup, flákni, pořádně, ještě. Tak, a jedem. Nepředklání si. Co děláš, čověče? Srovnat a znova. Nepřecházím do kroku, jo? Srovnej se. Ruce dolů. Tak. Teď je to dobrý, tak trošku zrychlí a v rohu nacválej. Tak jdem, hop, a bičík. Co děláš? Na kdy? Zítra? Čím díl budeš klusat, tím míň se jí bude chtít cválat. A čím více budeš bát, tím víc tě bude být na háku. Ruce dolů. Dávej je dolů, jo, ti uřídíš. Kašli na ní, aspoň bude poslouchat. No, tak, jedem, hop. Super, to už bylo, už to skoro bylo. Tak, sváláš na druhou, do krusu. Proto máš nacválávat v rohu. Do klusu. Zatáhni. Zakloň se a zatáhni. Tak, srovna. Teď cválá dobře. Nechý. Cváláš dobře. Srovnej se. Záda ramena k sobě dozadu. Tak, ruce dolů. Nezvedej ty ruce. Klidně si je tam o něco opři, ale nezvedej je. Kdy? Kdy mě neslyšíš, se ptám. Tak já budu víc řvát. Necukej těma rukama nahoru dolů, opři si je.
Opři si je o krk klidně. Polož je dolů. Tak. No ježíš. To se toho stane. Ty velký, ona stejně dobrovolně skákat mi bude. Jedem. Co tam vymýšlíš, čověče? Si unavíš, ještě ani nebudeš cválat. V rohu se nacválává. Tak, jedem. Jedem. Tak, dobrý. Ruce dolů. Ruce dolů. Ruce dolů. Ty zvedneš ruce a všechno je to v háji.